Tak, krásný den. Takový rychlý video, krátký. Co mi tam tak jako přišlo? Téma, který si myslím řešíme všichni. Že když něco cítíme a cítíme nějakou bolest, tak je potřeba si to prožít. Protože sami před sebou neutečeme. A když si to dovolíme prožít, tak daleko rychleji se z toho stavu dostaneme. A jak se říká, často utíkáme před těma pocitama, máme strach z toho cítit něco negativního, protože jsme v tom nebyli vychováváni. Často nám bylo říkáno přesně, přeháníš to. Často nám rodiče analyzovali naše pocity a my jsme se díky tomu od nich odpojili. A v průběhu toho života se s nima začínáme zase spojovat a v té dospělosti přesně člověk, který už na sobě pracuje, ví, že je potřeba ty pocity dostat ven. A jsou v tom těle uložený dávný pocity. Proto i na terapiích právě pracujeme s tím tělem, protože to tělo nám vždycky ukáže, kde co máme uložený, neprožitý. Ale ta prevence právě je dávat to všechno ven. A není to o tom vykřičet se na druhýho, není to o tom cokoliv jiného. Ale přesně třeba v té samotě dovolit si poplakat, dovolit si třeba se vykřičet, ale hlavně to neudusat v sobě, protože čím víc my udusáváme v sobě ty pocity, ty negativní, tím víc jsme potom jak papiňák, tím více necítíme dobře, protože jsme tím pohlcený, zahlcený a i vlastně energeticky se držíme spíš dole než nahoře, nejsme v té radosti, protože radost má vysoký vibrace. Když to přesně ty negativní pocity jsou na té stupnici dole. Takže si to dovolujte, je to v pořádku, je to přesně i přes to vnitřní dítě. Obejmout tu holčičku, obejmout toho chlapečka, dát mu najevo, jsem tady pro tebe, můžeš si poplakat, já tě obejmu. Vybitá baterka, já tě obejmu. Bezpodmínečně tě miluju i s těma pocitama a to je potřeba, abychom na tomhle pracovali, protože přesně tohle se nám v tom dětství nedostávalo. Málo kdo měl rodiče, který ho přijali ze všem všudy a i když něco provedl, tak mu ty rodiče řekli, miluju tě i přes to, co jsi udělal. Ať se přihlásí ten, kdo tohle zažil. Takže o to víc je potřeba právě to vnitřní dítě, který, na to natočím asi jiný extra video, ale dneska jsem tak cítila takovýhle energie, takže jsem natočila krátký video a mějte se krásně. Dneska jsem točila ještě jedno delší video, ale vypustím ho asi jindy, takže už nebude úplně aktuální v tom směru, že tam říkám, užijte si hezký víkend. A to nevadí, video bude. Takže přeju vám krásný víkend, dneska se pokusím vyřídit nějaký zprávy. Musím to dělat postupně, protože mě to fakt energeticky hodně zahlcuje. A takže si tohle musím hlídat. Takže se opatrujte a teď vám přeju krásný víkend. Pa, pa.